喂，美國領事館爆炸。咩話？有2個美國翻譯官死咗。有冇咩線索啊？我哋認為係 Ricky Tan 做嘅。今晚幫會啲兄弟都會喺嗰間夜總會嘅。如果你唔想接呢單 case 咧，我會明白嘅。我馬上去睇睇。我就係氣，我冇錯。Co se děje? Tak já mám dovolenou a ty si vzal nějaký idiotský případ? To víš, že ne. Můj velitel nás pozval do klubu. Na veliký večírek. Prosím tě, nekecej. Jednu ti vypálím a skončíš někde v dynastii Ming. Vážně, dofackuju ti až do Bangkoku. Tak večírek? Mejdan. No, tak jdeme na Mejdan. Jsou to triády nejnebezpečnější gang v Číně. A to mě má vylekat. My v Los Angeles gangy vynalezli. Nevol ten odznak. Ne, Tak dělej. tady jsi civil. V Hongkongu jsem Michael Jackson a ty to. Myslíš ty to? To byl pes, kterýho jsme měli k večeři. Dej mi odznak. Ne. Čotaj. Oha, nejde. Čoj, tým. Ormok. O a tang. OK, fangjau. A všichni. Co jsem řekl? Řekl jsi, že mají všichni vytáhnout svoje samurajský meče a oholit ti zadek. To jsem řekl? Jo. Připraveni? Ty jsi? Já jsem? Můj ty bože. To je teda nářez. Miluju Hongkong. Už vás někdy masírovala čínská dívka? Ne, ale je to bomba. Tak prosím, vyberte si pro sebe i pro vašeho přítele. Kterou chci? Kterou chcete. Dobře. A když já nevím, kde začít, tak... Vezmu si tuhle, bude dobrá. O, ano, je velmi krásná. Krásná je, ale mě bolí záda a krk a budu potřebovat větší masáž. Tak vezmu i tu růžovou. Ovšem. Tebe si vezmu. A ještě tohle, děvče. A tuhle taky. Můžu ještě jednu. Já tak chci tuhletu. Masíruje nohy. Jistě. Co to vyvádíš? Říkala přece, že můžu mít, kterou chci, no tak počkej. No tak si pospěch. No co blbneš, ty chceš předbíhat Černocha v jídelně? Klídek, jo? No. Co furt? Ty v Váš jednom kuse... přítel je ale při chuti. Prosím, jděte nahoru do pokoje, tam budete mít klid. No, tam moc velký klid nebude. Ještě se vrátím. Jo. No. O Černech ti něco povím. Když to začne být hustý, tak jsme v klidu. Možná ale ne, tak jako Aziati. Nikdy nepanikaříme. A co Godzilla? Lítali jste jako cvoci. Viděl jsem ten film. Pořád gajaka. Carter. Řeštíte jako prodrženíč. Carter, nahoru. Carter! Carter! Co se děje? Nechal jsi mě tu! No, nenechal, čekám na tebe nahoře. Co pak to máš? Ale to ne. Jongwambata. Dámo, poslouchejte mě, odložte tu bombu a vypněte ji. Musíme skočit! Co blázníš? Já neskáču. Jděte, Len. Počkej, Hele, přijmi vypni tu sako. bombu, a to je děsná kráva. Ajala! No. To celkem šlo.
Kvůli tomuhle jsem letěl 10 000 mil letadlem.